Jo, já jsem se rozhodl dělat takzvaný příběhy z okraje, protože jsem zjistil poslední dobou, když se mi lidi ptají, jak se mám, tak já vlastně neumím odpovědět, protože když se dívám do středního proudu, tak mám pocit, že si chci zabít a utíct. Ale pak na druhou stranu, když se podívám na okraj společnosti ve smyslu různých těch jako alternativ, vzdělávacích, potravinových, místní firmy, tak vidím strašně moc nadějí. A ty jsi pro mě typický člověk z okraje, nejsi úplně z té kategorie těch nadějí, protože spíš od tebe slyším o těch problémech, což ale na druhou stranu považuji za strašně důležitý, protože obzvlášť protože jsi sedlák, pěstuješ jídlo a my lidi ve městech jsme od jídla tak strašně odřízlí, že vlastně nevíme, v jakých podmínkách vzniká. A proto ty jsi pro mě byl vždycky důležitý zdroj informací o tom, jak vlastně ten trh s tím jídlem funguje a jak se žije takovýhlemu jako pěstiteli. Tak jsem si říkal, že by bylo fajn si sednout a zkusit to trošku probrat. Tak jsem si tady napsal pár otázek. A první vlastně jenom pojďme začít tím, že zkusíš popsat ten svůj podnik v Černíkovicích, nebo vlastně ještě já ani pořádně nevím, že jsme se... Jo, my jsme... Byl zelinářství malý, když já mám pronajmu to 12 hektarů, mám tam foliovníky a snažíme se pěstovat na nějakých 3-4 hektarech zeleninu, nějaký brambory. Počkej, já říkal si 12 hektarů a z toho 3-4 zeleninou, tak co je na tom zbytku? Nějaký jiný plodiny, protože já mám vlastně 6 hektarů, mám tu foliovníky, mám v rámci toho statku nebo toho areálu. A tam ty dva pozemky mám jako daleko jsou u města, tam by byl problém jako něco pěstovat a jako z té zeleniny, takže tam mám třeba Vojtěžku, abych připravil, dal tam špaldu, ale to vzhledem k té malé výměře, to je v podstatě nepodstatné. Nějaké ekonomiky mě to nepro. A víš takhle plus minus z hlavy, kolik druhů pěstuješ za ten rok, během roku? Já ti to neřeknu, 10, 15, to je samozřejmě otázka. To víc, jestli, ne, možná ne. Jako, že... Možná i víc, ale otázka v jakém objemu. Něco je vysloveně okrajový. No vím, že ty, nevím, pokud se to nezměnilo, tak ty vždycky se soustředil na ty velkovitý, jo, rajčata. Ano, ty papriky, lilek. To je naše taková doména, tam se nám daří. Papriky, lilky, rajčata. I vlastně ty rohy vy zavážíte, že jo? Tím seš vyhlášené černíkovické rohy. Pak cukety dýně, to jsou taková doména. Pak se snažíme nějaký zelí, kapustu, petrželku, česnek. Mrkev si vzdal, nebo mrkev si vzdal? Menším, no. Takže bych třeba pak mohl smatí pár svazků, ale... Jo, ale, rozumím. A říkal jsi, že vlastně jako v malým, ale tohle možná by mě zajímalo teďka, kdybychom mohli... jak vlastně vypadá ten český ekozelinářský, jestli vůbec mluvit teda o trhu, nevím, ale prostě branže, oblast, obor. Kolik vás, kteří jste schopni živit i jiný, je v Česku? A bavíme se o biozelenině. Biozelenina, já si myslím, že nás je několik desítek. Takové informace, kterou mám od naší manažerky, jako od našeho svazu pro bio, že snad loni 80 lidí si certifikovalo nějakou zeleninu. Z toho si myslím, že dvě třetiny nebo větší polovina, 60% si certifikují závody na zahrádce v rámci firmy. 60% z těch 80%, že... No, že nebo já to obráceně. Jsou dvě velké farmy, které dělají ve velkým karotku. Takže jedna má 25 hektarů, druhá... V Česku, jenom v Česku. Všechno mluvíme o obilí. Jo, mají na to technologii, umí to a... A takových jako těch pestrejch, jako je Jaroslav nebo ty, který jsou schopní živit ostatní? Svobodný statek, Petr Weidenthaler, Nolehrad, my, jestli plus další a dalšího neznám, než mě tři. Neznamená, že neexistuje takový, ale jiného neznám a
pak je možná 20 farem, který vlastně minimum prodávají jako obchodně, ale vlastně žijí v rámci KPZ. Jo, to, co vypěstují, uplatní v rámci nějakých toho předplatného, nějaké té komunity kolem sebe, co mají. A jak ty tohle vlastně dlouho děláš? No, začínal jsem někdy před 15 lety, ale 12 let vlastně se s tím snažím živit. Jo, začínal jsem jako po práci, jsem si říkal, že na to nemám čas, že nemůžu dělat pořádně ani jedno, ani druhý, tak jsem to zkusil, pomeral jsem si ten areál a bojuju. A než se dostanu k tomu boji, za těch 12 let, jak se teda změnilo množství vás, který pěstujete zeleninu, s tím, že tím živíte i nás ostatní? Většina těch, s kterými jsme začínali před 15-10 lety, tak už skončila. Takže to jde spíš jako od 10 k 5, než by se to nějak rozdílo. Tohle právě od tebe slyším dlouho a vlastně mi to vůbec hlava nebere. No, no je to totiž tím, že vlastně nejtěžší je, nebo největší položka je ruční práce. Pojďme teďka vysvětlit přesně tu ekonomiku, ty jsi mi to už vysvětloval. Se všema těma dotacema. Takže za posledních 12 let se cena práce strojnásobila a prakticky prodáváme za stejný ceny. Jo, protože cenu určuje dovoz. Cenu zeleniny. Zeleniny. Jo. Určuje dovoz. A venku to dělají specializované farmy, které dělají pár druhů. Jo, tam prostě ty, co jsou schopni to dělat ve velkým, tak nemůžou dělat 20 druhů zeleniny. Jo, dělají několik druhů zeleniny, na co mají sklízeč, na co mají technologii. A biozelenina se nejvíc vozí odkud? Z Evropy? Itálie, Španělsko, Holandsko. Holandsko. No Itálie, Španělsko minimálně, nevím jak v Holandsku, ale to bude asi stejný, tak mají hodně otrovský práce, že jo? Tam vidíš marky Afričanů, kteří tam prostě za pár euro, za pár centů tam prostě se plazejí a jedou. No to, a to my jako nemáme úplně. Aha, takže... A další věc, jo, český zemědělství jede na dotací, že je z dotací. Teďka... No nejenom český, asi evropský taky. Evropský, bohužel. Evropský. A jaká je ta ekonomika teda dotační toho? No jako... a teďka třeba jsme měli dva, tři týdny s manažerkou takový setkání, kde nám vlastně seznámila s novou dotační politikou na dalších 5 let. A tabulku, kde ministerstvo nebo nějaký výzkumný ústav spočítal vlastně míru újmy při pěstování ekologicky a potom na základě výše dotace, kolik procent vlastně tvoří ta, z kolika procent je placena ta újma. Co myslíš újmou? No to znamená, že když to nemůžeme použít pesticidy, chemii, tak vlastně jsme nevýhodněni, jo? Tam jsou více práce na ruční práci a zároveň je vlastně menší výnos, když to můžeme použít to hnojiv a to pesticidy. To znamená, kolik vy dostanete korun na hektar? A takže zajímavý je, že a to tam bylo všechny odvětví toho zemědělství, jo, že tam bylo to spočítáno ornou, louky, pastviny, vinohrad, ekosady, biozelenina. Tak mně se nepodařilo tu tabulku, abych ji měl sebou, ale co si pamatuju, tak u něčeho to bylo z 98% hrazeno, ta újma. U něčeho z 50%. A tomu nerozumím, co ti myslíš? Ta újma při tom pěstování ekologický. No? Já jsem rozuměl těm korunám na hektár, když jsme vydával do kontextu. Jo, ale vlastně ty koruny jsou přepočítané, ten výzkumný ústav se přepočítal, z kolika procent, ty peníze, které dostaneme, z kolika procent to dorovnává tu újmu. Tomu stejně nerozumím, ale... Jo. Jo, takže u zeleniny absolutně nejnižší míra té kompenzace, jo, z 25%, u něčeho bylo z 50%, u něčeho z 90%. A to ještě tam měli vypočtené náklady 69 000 na hektar biozeleniny, což
to bych ty výzkumníky nechal, ať mě to předvedou za ty peníze. Jakože hektar biozeleniny uděláš, dokážeš vypěstovat v Česku za 69 tisíc? No podle těch výzkumníků. Podle těch výzkumníků. A ty jsi mi říkal, že já to je mám 250 tisíc. 250 tisíc na hektar. A to je zprůměrovaný, protože... No to, to tak, že samozřejmě to má exaktně, ale celkově. A když jsem to konzultoval s Petrem Weidenthalerem právě z toho Velhradu, což je profi biozelinář a vlastně nejdéle působící v Čechách. Průkopník. Tak vlastně on mi říkal, že po 300 tisíc ten hektar nepodaří. Rozumím. A kolik vy teda dostanete dotaci za náš štáb? 14 tisíc. 14 tisíc. No, takže já v půlce třeba sezóny, když já už mám 100, 150 tisíc nainvestováno na ten hektar, přijde sucho, což se mi stalo už za těch 12 let třikrát, založuju z říčky, která teče vedle, že jo, tak mě 1. srpna zakážou brát vodu z říčky. Jo. A ty se špitli. A já už vím v půlce cyklu, že už se mě ani nevrátí náklad. A dostanu 14 tisíc. A máš ty nějak, Miloši, nechci říct spočítáno, že si myslím, že to je všechno jako hodně zprůměrovaný, ale z toho hektaru, kolik ty dokážeš teda utržit? Víš, když náklady jsou, řekněme, 250 tisíc, ty dostaneš 14 tisíc dotace. Já se obávám, že jak jsi celkově, na tom schopností pokryt náklady aspoň? Celkově jsem z toho pěstování, čistě z pěstování, že bych byl ve ztrátě snad všechny kroky. Jo, kdyby se úplně všechno sešlo, tak zase jenom na nějaký průměr. Jo. No, optimální rok, že třeba člověk vydělá 60 tisíc, 50 tisíc hektarů. Ale ta zelenina se nedá dělat na 20 hektarech. Takže já když mám 4 hektary, v dobrým roce vydělám 200 tisíc. Vydělám, to znamená, že to ti zbyde, jako, potom, co poplatíš ty náklady. Tak. Ježiš, no a dotaci dostanu 4. Počkej, ale počítáš do toho, jako vyplácíš si, předpokládám, nějakou mzdu a dokážeš uhradit svůj život, rodinu a tak dále. Takže my celou dobu vlastně, nebo ze začátku jsem viděl, že nemůžu být, tak jsme začali dělat bedínky, začali jsme do toho kupovat věci. Tohle mě ti přijde důležitý, jak jsi mi to sem dřív nechápal, že ty vlastně se nedokážeš uživit jenom tím pěstováním. Proto děláš bedínky, proto i vlastně jako překupuješ zeleninu ze zahraničí, biozeleninu a tak dále. Chápu. Zkus mi, prosím tě, popsat, tady jsem si napsal život ekozelenáře, jak vlastně vypadá ten tvůj rok. Že vím, že se ti daří vlastně odjet i na dovolenou jednou za rok. No, to je, těžko, že to je týden, deset dní, ale... Ale jak vlastně jako vypadá tvůj den? To je sedm pracovních dní, 30 měsíci a vlastně je to... A odpočneš si aspoň v zimě? No právě, že ne, právě, že tím, že vozíme, připravujeme, děláme, takže vlastně jdem non-stop, jo. Není to tak, že kdyby člověk sezona, teďka pojedu, teď budu makat a v zimě si odpočinu. Že ještě to je umocněný, že vlastně v létě lidé nejmín kupují. Tohle je taky zajímavé, člověče. No, to jsi mi vlastně řekl. Protože cestují, protože... Takže ty, když máš nejvíc zeleniny na poli, tak lidi nejméně kupují. No, to je sranda. Takže mě vždycky... Pak tě mě ještě překvapilo vlastně, jak dlouho trvá, tím, jak žijeme v našem podnebním pásu, tak jak dlouho vlastně trvá, než se vlastně začne fakt jako rodit na tom českým poli něco jako pořádného. Že vlastně až mám pocit jako někde v červenci, že už to začíná být jako krásný, že do té doby to fakt jako trvá, no. My třeba teďka máme plný foliovníky, takže teď jsme začali řetkvičky, saláty, na týden kedlubny, za dva maximálně máme zelí kapustu, že jo, pro ty KPZky, ale to jsou foliovníky. Ale na poli, přesně jak říkáš, nejdřív od června, no. Nejdřív. Já vím, že v červnu to už jako bylo fajn, ale až teprve v červenci jsem měl pocit, že to je jako fakt hora zeleniny, jak jsme u tebe byli zvyklí. A pak samozřejmě, když jsou ty rajčata, papriky, okurky a už to jako jede do podzima, to už je jako nádhera, no, ale vždycky se to hrozně dlouho rozjíždělo. A prosím tě, kolik teda ty máš pomocníků, kolik vás je na to, na ty čtyři, řekněme, hektary? Mám tři zaměstnanci a využívali jsme tři brigádníky,
uvidíme. Na... Teďka se potýkáme s finančníma problémy, ale je otázka, co budeme schopni. A to ještě teda probereme. Pojďme teďka říct za tu dobu, co to děláš, tak jak ty vlastně tu svoji zeleninu dostáváš k lidem? Čo? Vím, protože jsme, ty jsi náš živitel v KPZC těch už jako leta, no, tak my... takže vím, že KPZK je jeden vlastně způsob. My jsme, začali jsme ty bedinky, že? Začal jsem s bedinkama spolupracovat, pak úplně původně jsem myslel, že prostě bedinky dělat nebudu, že to budu prodávat ze dvora, že to... A prosím tě, bedinky teda je styl, kdy někdo si u tebe objedná bedinku a ty víš, že tomu člověku ji máš dovíst. Tak. A to se ti jako, máš pocit, vyplatí, když máš tady člověk, tamhle člověk, tamhle člověk? No tak, to... no takhle, pak jsem zjistil, že když budu čekat, kdo ke mně přijede na dvůr, se nedočkám, že jo, takže jsme začali bedínky, učil jsem se o těch bedínek, že jo, pak vlastně začali dokupovat, aby jsme měli sortiment, protože přesně, když ty lidi v zimě kupují, tak aby jsme jim měli co nabídnout. A takže dneska my, že máme ten e-shop, kde vlastně nejde nějak vyselektovat, že prostě do Ostravy, z Ostravy si nemůžeš objednat a z Hradce Králové můžeš. No a jak to tam dopravíte? Takže my to posíláme PP. Jo, rozumím. Na to, že posíláme 10-15 balíků týdně, tak jednou za měsíc. Jo, takže to je spíš reklamace, takže... Jako menší, to rozumím. No a přitom, pak jsme se nějak dostali, že vlastně s Freshbedinkama jsme spolupracovali, potom si je bedínek, pak jsme se nějak rozešli, že jo, začal Scuk, když jsme přemlouvali, no, moc se mě do toho nechtělo, pak jsme začali, no a pak nějak s chodou okolností nás to směrovalo víc a víc kníh, že jo. Se světem bedínek jsme skončili, tady to začalo narůstat a my jsme vlastně doplňovali tím, jak jsme na podzim, že jsme měli méně mincový zeleniny, tak jsme dováželi a víc jsme vozili té dovozové. Takže jsme naplnili to auto a byli jsme vytíženi. Dávalo to nějaký smysl a zase, jak začala sezóna, tak jsme měli víc a víc svojí zeleniny a méně mincový dovozu. No, to nějakým způsobem fungovalo. Shodou okolností někdy v předjaří v loňském roce u mě byli zástupci z Cuku a přesvědčovali mě, ať se vykašlu na svůj e-shop, ať se vykašlu na KPZky, ať všechno vezmu jenom na spolupráci s nima. No a na konci října mě oznámili, že můžu prodávat u nich ale jen svůj zeleninu a překup, že je zákaz. No ale já jsem měl před sebou 7 měsíců do první sklizně. A co teď? Jako, musím, takže žádnou svoji zeleninost neměl. No. Pak ještě předpokládám, že Cuk si bere nějakou jako marži. No, taky, ale nejvíc... Takže kdybys něco měl, tak nejvíc, bys nemohl nezbyde. Co mě jako... To mě nedává smysl toho z Cuku. Jako, asi ta prvotní myšlenka byla dobrá. Ale já mám kolem sebe... Myšlenka je zká, no? 6, 8, 10... cukových skupin do 15, do 20 km. Měli jsme akci Poznej svého farmáře na podzim, takže jsem do těch jejich skupin facebookových se dovolil, jestli se k ním může připojit, všechny jsem pozval, nepřijel nikdo k nám. Jo. A neustále sleduju, kupujte lokálně, lokální zeleninu kupujte. Jo. Ale k nám nikdo nepřijede, my jsme ty lokální pro ně. Jo. Oni si naši zeleninu objednají, když ji zavezem na Scuk. A ta zelenina ujede 400 km. Já mám problém, že já to mám daleko na ten sklad. Počkej, ty jsi z Černíkovic, máš tam nějakou za rohem skupinu, jenom abych tomu polopaticky rozuměl. A ta skupina si objedná tvoji zeleninu přes Scuk, tak tvoje zelenina jede do nějakého centrálního skladu kam? Za Prahu. Někam za Prahu. A pak... A pak oni to přeloží a zase jim to jde do zpátky sem. To je totiž to, že my většina z nás nedokážeme rozlišit mezi marketingem a skutečností. My slyšíme slovo lokální, tleskáme a jedeme a vlastně nám nedochází. Nevidíme vlastně ty korporátní prostředníky a nevidíme, nechápeme vlastně ani tu ekonomiku. Proto je tak důležitý, aby vy jste nám tyhle ty věci vysvětlovali, že ty, když prodáš
nějakému takovému prostředníkovi zeleninu, tak on si z toho nějakých 20-30% veme a to pro tebe, jak tě znám za tu dobu, jako jsou obrovský. Já bych třeba neměl nic proti cuku, kdybych to měl k ním 20 km, tak není problém. Nasáčku, 10 přepravek, 20 přepravek dovezu a dává mě to smysl. Jo, jo. Ale já nemůžu s 10 přepravkama 400 km. No jasně. A je to nesmysl. Je to nesmysl a mělo by být zřejmé, prostě. Že to takhle funguje. Pak mě tam vadí ještě na tom jedna věc a to je to, že to tyhle ty projekty jako jezdců tak zbytečně komercializujou to, co by lidi měli dělat normálně sousedsky zdarma. Ví, že ten organizátor dostává kolik 7% nebo kolik vlastně z toho, což jsou zase peníze, které by měly přicházet přímo těm pěstitelům, sedlákům, protože pro vás to jsou obrovské peníze. A vím v naší KPZC, jak to všechno může nádherně fungovat bezpeněžně. Nebo obecně v KPZ hnutí, komu to podporované zemědělství, kdo vlastně jako neví. Tak to na tom maličko jako vadí mě. Ale je sranda si vlastně jako zviditelnit tu lokálnost, která vlastně je za tím marketingem, no, že je to vlastně funguje trošku jinak. Takže jasně, rozumím tomuhle. Kurde, to teď ještě... Ty jsi, jak jsi to nazval, co jste použil za slovo, ty finanční potíže, pojďme tohleto teďka trošku jakože rozebrat. No, chápu, nebo shrnu, jestli tomu rozumím, jo? Že ty teda, o tom bychom jaký mohli mluvit, ale možná to se nepatří do toho, že jsi prostě rozhod, že už nebudeš, ani nevím, jestli jsi někdy fungoval konvenčně v zemědělství, že jsi zemědělec, ale prostě si tak došel nějakým poznání, že prostě už pojedeš bio, nějakých těch 12 let pěstuješ zeleninu, zkoušíš se tím uživit, hledáš různé cesty. Je to těžký, mluvili jsme tady o té dotační politice, o tom, že cena práce roste, nemáme tady ty otroky, který vidíš prostě na těch španělských, italských plantážích. Proto ta cena západní zeleniny vlastně je taková, jaká je. A jsme v tom našem podnebním pásu, kdy to chvilku trvá, než něco vyroste, pak něco roste, lidi podjednou na dovolenou. Vlastně, když to máš nejvíc, tak to nekupujou, je tam spousta takových vlastně jako potíží. A proto ty hledáš jiný vlastně zdroje příjmu, abys vlastně mohl dál pěstovat tu zeleninu pro nás, pro ostatní. Takže kupuješ i tu španělskou a italskou, zkoušíš ty bedínky, hledáš ty různé cesty, jak se vlastně dostat k lidem bez prostředníků typu cuk a tak dále. Jak to teda vypadá finančně? Protože jak dlouho se známe, tak vím, že to prostě jako je fakt těžký. No, je to těžký, i na ten cuk, když jsme vlastně to doplňovali tím dovozem, tak ne, že by to byly horentní zisky, ale vlastně nějaký peníze jsme vydělali a tím jsem dotoval vlastně tu biofarmu, tu zemědělskou. Teďka vlastně o to jsme přišli, e-shop nám nějakým způsobem funguje, ale horko těžko to pokrývá, nebo úplně to nepokrývá naše náklady, že jo, teď je jaro, teď prostě jsou osiva, jsou prostě ty náklady rostou, že jo, to nemluvím, že co dělá nafta, elektrika a tak dále, jo, takže my teďka jsme docela v potížích a to, co by nám mohlo, nebo jediná si šance, zvýšit ty předplacené podíly. Po KPZ-ku, kdyby se nám podařilo nějaký dvě sehnat, myslím si, že jezdíme dost, ten záběr máme široký, že třeba každý pondělí jezdím Prahu. Pojď tohle možná, Miloš, ještě říct a ještě vlastně tu logistiku a ještě než zase vím z vlastní zkušenosti, že ne všichni vědí, co to je KPZ, tak komunitou podporované zemědělství, lidi se dají dohromady ve městě, je to pro městský lidi především, kteří si sami nedokážou vypěstovat zeleninu nebo nemají tam prostě trhy s místníma sedlákama, tak se dají dohromady a najdou si nějakýho Miloše, který je napřímo zaváží. Ty nás takhle živíš už, já nevím, sedmý rok možná, s tím, že každý pondělí nám vlastně přineseš bednu a my v KPZC je nás 70-80 rodin teďka v Modřanech, tak máme možnost si od tebe objednat velkou bedínku nebo malou jednou za týden nebo jednou za 14 dní. Máme vlastně 4 možnosti. A dopředu na rok ti pošleme peníze, které ty nám vlastně za to stanovíš. A to je to, co tobě by pomohlo nejvíc. Takovýhle potravinový sousedský skupiny. Vlastně... Ta bedínka je levnější, než když si objednají jednorázově. Aha. A mně to zase pomůže
financovat vlastně. A co nám ještě, než se dostaneme k logistice, co nám hodně pomáhá od tebe, a vlastně ani nevím, jestli tobě to pomáhá, jsou takový ty jednorázový sezónní nákupy, jakože zavařujeme tady tuny rajčatový omáčky a zavařujeme řepu a různě jako konzervujeme. Tak tohle je pro tebe taky zajímavý, nebo ne, když máš v sezóně toho hodně. Je to fajn, protože... Jo, tak super. Takže a my to dost často děláme, takže se spojíme se sousedama nebo s kamarádama, uděláme velkou objednávku a ty nám to pak na jedno místo zavezeš. No. A teďka k té logistice, teda ty jsi z Černíkovic, to je Rychnov nad Kněžnou. To jsou východní Čechy. A kam ty teda vlastně jako jezdíš? Kromě, vlastně my jsme tady Praha. Udělí středa, mám takové závozové dny, kdy jezdím Praha. Cestou ve středu v Kolíně se tady, mám kapezetku malou. Praha a teď jsem začal, jak jsem hledal teda nějaké další obytové možnosti, takže s jednou paní v Mladé Boleslavi spolupracuju. A to už je zase trošku nahoru, ale... Je to nahoru, ona tam má takový bezobalový obchod. Řešil jsem s ní vlastně nějakou tu KPZ-ku, pak jsme došli k tomu, že vlastně nedává smysl, že ty její zákaznice by přešly na tu KPZ, protože to by nedávalo smysl. Oslovil jsem nějaká mateřská centra v Mladé Boleslavi a zatím ten ohlas není. A říkám si, že Boleslav je to velké město, aby se tam dalo no to... 15-20 lidí dohromady a je už tam jezdíme, aby jsme mohli. Hele, já teď nemám úplně jako mapu v hlavě, ale tvým směrem, co tam je, jako Krudim, Pardubice, nebo to je úplně... Hradec Králové, Pardubice, by... Náchod... A tam nikdo... My máme spíš takový jednotlivci, jo. My máme skupinu, ale máme jednotlivci, kteří si... Chci říct, že pro mě obrovský aha je z dnešního pohledu, že než jsme se do toho pustili, tak já jsem si vlastně vůbec nedovedl představit, co to je taková KPZ-ka. Pak přišel Honza Valeška, který nás propojil a dneska si říkám, jak to, že mi to trvalo tak dlouho, to je tak strašně jednoduchý a tak skvělý, jo, že dneska pro mě je to jako základní, tady jako sousedská komunita, kde si pomáháme se spoustou věcí, že to není jenom zelenina od tebe, ale vlastně dokážeme si přesto zajistit nejenom jídlo, ale prostě, že si sousedi přesto fakt jako pomáhají. Takže si ani nedovedu představit, že vůbec toho dneska. Já mám několik zákazníc, který vlastně si předplácí non-stop. Že ani nejedu sezónu, ale předplatí si 15 nebo 30 bedínek. Když to skončí, dají na peníze, jeden dál. Tak jedna mě říkala, aspoň to nemusím tahat v taškách. Právě no. Přivezu domů. A ty jsi nás vlastně teďka, my jsme poprvé, mám pocit, od tebe brali i v zimě. Že jsi nás vlastně řekl i přes zimu, což je tak jako super, že ti přistane ta bedínka před dveřma. No jo. No takže... Já mám pocit, že chápu teda ty věci. Co ještě máš pocit, že bychom měli říct? Chápu, jak by ti kdo mohl pomoct, že potřebuješ vlastně... Ideální by byla nějaká ta skupina, ať už KPZ-ka nebo rodina. V rámci rodiny si spojíš, v rámci sousedů, ale vlastně i ty jednotlivci. A ještě mě možná zajímá, tady v rámci jako zelenářské komunity, vy jste vždycky nějak jako spolupracovali, vídali jste se, ne? Jaroslav vás nějak jako svolával. Jsme se scházeli. Pomáháte si. Před 10 lety, tak jste nás tam scházelo 25-30, jo, před tím koronavirem, tak se nás tam sešlo, zůstalo asi 5. A čím si, jak si to vysvětluješ? Že to taky jako upadá, nebo? No, řada lidí skončila, když zjistili, že to nemá ekonomiku, tak šli od toho. Tohle tě mě hrozně přijde, tohle musím nějak vypíchnout, jakože my ve městě máme pocit, že pošlem peníze a přijde prostě, pokud chceme biozeleninu, tak kvalitní česká biozelenina není problém, ale to vlastně my neznáme to pozadí, nevíme, že se tím vlastně nedá uživit, že je to jako těžký. Oni by zákazníci měli sledovat hlavně pak v sezóně, když budou kupovat někde Lidlu nebo někde kdekoliv zemi původu. Ale to jsem koukal i na rohlíku, taky tam máš jako, tam je taková ta aura toho jako lokálního a bio, a když koukáš do země původu Itálie, země původu Holandsko, země původu Španělsko. Když třeba, nevím, zprávy sleduju a ministerstvo zemědělství nedávno uvařenilo, že za loňský rok se v České republice spotřeboval, teď neznám přesně tu částku, ale že lidé koupili za 8-9 miliard
bio ovoce a bio zeleninu. Cože? No. A to jako jo, nebo to je? Jo, ne, to je, jako prodávají se, ještě Fresh-Berlinky fungovaly, že jo, a dělali servis, připravovali pro ty, pro rohlík nebo pro koho, tam se točili kamiony. Nějaký teda hit, španělský, ale, italský, holandský. Ale česká produkce, to nejsou o procenta, to jsou problémy. A nikoho to nezajímá. To je sranda. No, zajímá to nás pár podivínů na okraji, že jo, který vlastně, když vlastně domyslíš, co znamená ta jak se ještě i konvenční, jako co to je za název. Jo? Prostě chemická, pesticidová produkce, co dělá s vodou, co dělá s půdou, co dělá s našima tělama, jo? S naším zdravím, to je jako hruza děs. Rozumím. Tak Miloši, děkuju. Já děkuju. Myslím si, že jsme pokryli, co aspoň já jsem potřeboval, co jsem si chtěl zeptat, a držme si palce teda. A děkuju, že nás živíš. Děkuju. Tak jo. Tak to jde.